Musí naletět na tu stůl urva. Aha. Dívej se na to. Já to vidím poprvé. No, ty nic. Začnu nic ne to. Už. Už. Sek. Já nevím, já čumím do kamery. To červený mu trhnulé. Nelítí tady. On to má rychlejší. Kdo? To červený. Aha, a ti tečí. Kmoňa. Profesionalita jistý. Kmoňa, lidu se to dvakrát. Přijde. Vidím to. Zas. A zas, kde kdo sekl? Kdo to sekl? To byl Honza. Aha, tomu sekl Honza. Není. Není? To je úplně jednoduchý. Dáš dobrý, plné plyn na litáž. No ale dobrý, ale já bych se nesrazil. Jak já můžu posřet? Se srazí, to už nijak. On se zdá, že jsou v sobě, ale oni jsou třeba 5 metrů tak, hlubko. Kolik mají to? 7 minut. 10 metrů. Profesionální pilot Jiří Koníček!